Huh? Počkej. Pane, čím to tady drandíte? Stylovka, chápe. Bacha, jdu doprava. Jo, pardon. Nemám navíc peníze. Jo, máte to tam objednaný a ještě bych poprosil o opravu jakoby celkovou. Já jenom za opravu, tak vás poprosím 8 000 na ruku, protože my to tady máme, jakože to musím si tady koupit, chápete? Kádej si. Pič, jo. Je. Opálko dneska, opálko. Ja! Kurva! Ty jsi dolítal, chlape, ty jsi jako asi plnej tulpas. Jsem tady! Kurva! Ty si jedeš. Nějaký arrogantní čurák jsem přišel tady s tou motorkou, já jsem mu na ní oblem nasel, a prej, že mě zlomí páteř, mám buď fasnout? Dělej, fasný. Prosím vás, Prosím vás, nemůžete chodit po dálnici, jděte na stranu trošku, ano? Jo, dobře, děkuji. Masku dole. Já ho přidám s ním. Dobré ráno. No dobré. Je moc dobré, když jste mě srazili čuráci. Tankem. Tak se uklidníme. No ne, že jo. Pěn. Fuj, vy jste černý. Slané. Chcete ještě nějaký lékařský ošetření? Běžte ode mě. Jo, kradete. Chcete ještě nějaký A tak lékařský sám jste ošetření? černý. Ať na mě nemluví ten černý. A teď vy jste taky černý. Sám jste černý taky. A jo, Chcete ještě vlastně. nějaký lékařský ošetření, nebo my vás můžeme převízt? No. Jednou bych chtěl. Jaká? Ale tady od pána Černýho. Já mám teď zrovna trošku erekci a potřeboval bych jakoby... Jo, nepomůžu. Chápeme. To u pláže. Aha, tak já ho neviděl. Zdravím. Chyběl něco. Už nejsem zetej, dobrý, už nejsem zetej. Zdravím. No, každopádně nějaké reflexní prvky vám chybí. Mám helmu. No, a tričko. To nepotřebuji. Ono je v tom nesnestelný vedro, pane strážníku. No, teď už nastavení ještě nám řekl policajt, že to nemusíme mít. Dobrý den. Dobrý den. Dobré. Že nemáme prý Co to tady trika. Zároveň ještě nám řekl policajt, že... No právě nám i to ostatní vaše věc. řekli, jo, že jako to, že nemusíme mít triko. Tak hlavně jakoby to je věc Na bezpečí, schole. jakou nenošuje na schole. Yes, nasedl jsem na auto. Furt jedu. Jedu.
Já furt jedu. Pomoc. A nyní vám představuji kapela NK. No ne, Co se tam, ona... To tak doma přesadí. Ty jsi tam neviděl. Chlapí. Byli jsme kluci, ale teď jsme chlapy. Se rychle za cenami. Teď za námi, nikoho nešetří. Jakou vlna tsunami. Kardio. Mortila. Přesto musíme jít. Loading basic tutorial batch 101 from Military Navigation for Idiots. Auto-holstering weapons for silent approach. Oh, you fucking asshole. Have fun! Press enter to demonstrate your ability to read. There. Loading more training hints from the ABCs of War. The ABC. I'll find the bunker entrance. And I'll provide the distraction. Let's show them how cyber commandos get it done. Mark 4 style, motherfucker! To nestříme ten zásobník. Mám zásobník. Hovno, jako v ruce nebo ve zbrani? V ruce, ne! Ne, ty zbraň! Ty ruce mi strašně jezděj, kámo, já jsem nějaký to. Já mám pár ruce do autu třeba, kámo. Ti prostě jakoby ujíždí ta ruka furt. Počkej. Já teď Já zásobník, kámo. Dobrý. Já držím obojí, Ne, ale ruce. nevím jak dát to do ruk, Já, bouračka. Do píči. Ne! No, spadla mě zbraň, já jsem bez zbraní. Já už čekám, než je někdo prostě zastřelí. Kdo to si pacifist tam taky platit. Podporuje, ale tady tu hru jo, kámo. To brutál, kámo. Jdem do lobby. Oni jsou based. Jdem do lobby a udělám jinou minihru. Afghánistán je jako dobrá minihra. Afghánistán. Holy shit, Afghánistán! No, teďka počkej, nehejbej se. Počkej, kdo seš ty, Davida? A nehejbej se. Nechej mi na cečky. Jo, prosím! Ježišmarja, já jsem si dělal kontrol. Jo, prosím. Už jsi děsivý. Že kdyby si mi tam vydělávají miliony, vole. Mám tam péčkový, mám tam, vole, studio na péčko, víš co. Mám tam kamo zmrzlinářství, který prodává kokain. Víš co, protože jsem vlastně drogový kartelár. Potom mám taxi, potom vlastně taxikáře všechny. To je nosil životopis. To je životopis! No, co jste accomplishnou v životě? No tak v životě hrál jsem GTA Vice City, kde jsem prodával ve zmrzlině kokain. Hej, oni ho zase vzali. Oni si ho vzali ty Bengálci, vole. Hej. No má polovinu životů, jeden. Pojď! OK, to video jsem si What the fuck? I am the one. The kid is not my son. Bum, bum, bum. Lidi, zachraňte se, to všechno udělal démon! Za to všechno může démon! V Dungeons jak když jsem měl originál. Jo, kámo. Ty halušky byly jako chuťově dobrý, víš co? Hej, hoši. Já půjdu něco vtipnýho.